Hezký den. Ahoj. Ahoj. Mám tady s sebou opět hosta, Honzika. Honzik, náš nejlepší hypoteční specialista, zaměřený na nejvíc hypoték. A dneska jsem si s ním řekl, že se podíváme na to, co udělá ČNB. Mm-hmm. A na to, jak se teďka vyvíjí trh, protože Honzik má vlastně nejbližším klientům, kteří jako hodně řeší nemovitosti, ať nákup pro sebe nebo potom jako investiční. No. A teďka sleduje hodně ten vývoj trhu, co se vlastně odehrává na tom trhu reality. Já za sebe bych rád ještě okomentoval video, který jsme řešili minule. A v tom minulém videu jsme se zmiňovali o dotacích, zmiňovali jsme se o návaznosti na různé dotační programy a jak ty věci fungují. Tak já bych chtěl dokumentovat, že jsme ověřovali podmínky, protože přišlo těch dotazů spousta na to, kde se dají ty dotace vlastně využít a jakým způsobem. Mm-hmm. Tak ta dotace, ta lepší úroková sazba, když získáte tu dotaci, tak tahle ta úroková sazba, těch 3,5% zhruba, o kterých jsme mluvili, tak je navázána přímo na jednu a to konkrétní dotaci a to je opravdu po babičce. Na jiný a nižší formy dotací bohužel ta lepší úroková sazba nelze, protože tam je přímá návaznost. Nicméně pokud byste někdo řešili třeba jako nějakou rekonstrukci a nesplňovali jste ten stupeň B, kterou je jedna z podmínek získání té dotace, tak samozřejmě jsme schopni zajistit nějaké dotační programy nižší kategorie. Nejsme schopni udělat tak dobrou jako úrokovou sazbu těch 3,5%, ale určitě dokážeme vyjednat zajímavé podmínky, takže určitě se na nás obraťte, ať už na kolegy tady ze Synergy, nebo zkuste nějakým způsobem třeba odepsat na tenhle e-mail a zkuste to nějakým způsobem řešit. Honziku, máš tady teďka slovo, co ČNB a jak to teďka vypadá v rámci snižování úrokových sazeb, co se teďka stalo? Poslušně hlásím, že dneska se nic nečekaného nestalo. ČNB podle předpokladů snížila úrokovou sazbu už vlastně po třetí za sebou o to 0,5%. A tak, jak vlastně predikovali, úplně všichni predikoval trh, jak byla vlastně i shoda z rozhovorů s těmi jednotlivými členy té bankovní rady. A oproti tomu nám ale za ten měsíc a půl došlo vlastně k úplně opačnému vývoji na ceně zdrojů, kdy vlastně tříletý, pětiletý úrokový swap vyletěl zhruba o 1%. To znamená, že to snižování těch sazeb se nám v tuhletu chvíli na jeden měsíc prakticky kompletně zastavilo. Dokonce u některých bank, co si předtím dělali, řeknu, velikou reklamu tím, že chtěli být cenově agresivní, tak dneska patří mezi nejdražší banky na trhu, paradoxně ve finále na té koncové sazbě. Typicky třeba Moneta na tomhle tom hodně jela. A pro normálního uživatele si myslím, že se tím pádem vlastně nestalo vůbec nic, jenom se potvrdil ten vývoj a to očekávání toho budoucího vývoje na další měsíce a na zbytek tohoto roku. Mm-hmm. Děkuju. Střih. Dobrý, vaďce. Se lako, že to nenahrává. Okay. Super. Takže teď jsme se rozmluvili. Klapka, teďka to Jonáš stříhne a jedeme pokračování. Okay. Dobře, Honziku, a co ten vývoj trhu nemovitostí realit, jak to teďka vypadá, co můžeme očekávat v následujících měsících, nebo jaká je ta současná situace, protože já vnímám, že jako sazby zůstaly jako výš, ale pořád nemovitosti začínají jako růst a poměrně rapidně zjišťuju, že v nějakých lokalitách už jsou jako zase aukce o nemovitosti a podobně. Tak jak to teda teď na tom trhu je? Jo. Na tom trhu se naprosto perfektně potvrdila ta predikce, kterou jsme měli půl roku zpátky, nebo aspoň v těch větších městech, co má možnost dosledovat. Protože tím, že vlastně roste cena těch zdrojů, ale klesala ta sazba těch úvěrů, tak víc a víc lidí vlastně naskakuje do toho kolečka nebo do té myšlenky, vezmu si teď drahý úvěr s vysokou sazbou, vysokou splátkou, ale tu si potom změním, to není problém. Ale chci stihnout co nejnižší hodnotu a co nejnižší kupní cenu těch nemovitostí. To znamená, když se právě podívám, jak si to nakousnu, podívám se na některé lokality, na Reasu, na Valu a podobně, tak tam je vidět, že z toho maxima na tom přelomu 2021-2022 ty ceny nemovitostí strmě spadly a teď velice strmě vystřelily nahoru. Já třeba, co jsem z Letňan, tak tam vlastně ty nemovitosti jsou na stejné úrovni, jako byly ty dva roky zpátky. A žádná sleva se v tuhletu chvíli už nekoná. Mm-hmm. A očekávám velice podobný růst i v nejbližších měsících. Spíš si myslím, že se ty nemovitosti dostanou na nová maxima a ten mejdan v tuhle chvíli pojede dál. Takže doporučení pro všechny, kteří v tomto roce plánují koupit nějakou nemovitost, tak neodkládat a určitě začít řešit co nejdřív. Je to lepší. Super. Díky moc za rozhovor a budeme se těšit u dalších videí. Tak jo. Ahoj. Ahoj.